Přijde mi, že se tady zapomíná na celou řadu věcí, které se tady staly, když Andrej Babiš premiérem byl, kolik lidí zbytečně zemřelo na covid. To se vám nelíbí poslouchat, je mi to jasné. Je mi to jasné. Můžete si mlátit do lavic sebe víc, můžete je klidně i rozbít, jsou to fakta, je to pravda, kterou nezastřete. Je to tak. Chápu, že se vám to nelíbí, protože se to už málo připomíná. A chápu, že by se vám líbilo, kdyby na to všichni zapomněli. A ta největší sprosťárna je o tom, že mluvíte o lidech, kteří zemřeli za covid. To je největší sprosťárna. A víte, kolik je zemřelo od 17.12.? 8 tisíc. A řekl jsem já někdy, že za to vy můžete. To je největší sprosťárna. Největší sprosťárna.